Tereza Svítková přebalu chvíli zvládla tady druhé kolo na turnaji v Trnavě, když porazila Nataliu Kostič-Sepská v poměru 6-2, 6-1. Tak Terezo, gratuluju. A jak jste to dneska viděla? Jak byste to zhodnotila? Děkuji za gratulaci. Viděla bych to tak, že nebyl to úplně lehký zápas, obzvlášť ze začátku soupeřka hrála hodně čopů. Asi zkusila takovou strategii. Musela jsem se to hodně rozehrávat, nebylo to pro mě jednoduchý. No a potom začala víc hrát jakoby rychlejc a to mi trošku víc sedělo, takže docela jsem se cítila dobře ve výměnách. Už jste to zmínila, že ten úvod nebo trochu jednoduchý, bylo to, projevilo se to, že tam ty gamy pak byly hodně vyrovnané? To určitě ano, ano, pak vlastně hodně to míchala, snažila se jednu výměnu zahrát rychle, potom zase nějaký čopy a tak, takže nebylo to jednoduchý, musela jsem se na to trošku zvyknout. Druhý set, ten jste vyhrála, dá se říct, jasně 6-1, ale byl tam takový jeden dlouhý game šestý, kde jste měla za stavu 4-1 až 7 breakballů a využila jste až ten poslední, tak jak to tam probíhalo, nebo jak se to tam viděla ten game, jestli ho můžete popsat? No, mám pocit, že možná jsem měla i 40-0, nejsem si úplně jistá. A trošku jsem tam tak jako znervozněla, asi že je závěr zápasu, nebo tak, že bych to mohla dohrát. A trošku jsem zpomalila ruku a naopak ona tam zahrála pár míčů dobře, takže naštěstí jsem ten gem urvala. Jaká byla dneska soupeřka, co třeba nejvíc potrápila? Asi, jak jsem říkala, těma čopama, no. Přece jenom trošku prachu na tom kurtu je, občas to sjede víc, občas trošku méně, takže to bylo takový nevyzpytatelné. Postoupila se do čtvrtfinále, tam vás největší pravděpodobností čeká Rumunka Kandatová, která momentálně je asi gem od vítězství, tak jak tam vidíte šance? Tak šance jsou vždycky, zatím jsem s ní hrála jenom na Antuce, což je pro ní určitě lepší a vždycky jsem hrála dost dobře, takže uvidíme, jak to pojede tady na hardu, sice to není úplně nejrychlejší, ale pořád ty šance jsou větší než na Antuce. Takže už máte nějaký plán v hlavě, kdyby to náhodou vyšlo a ona postoupila? Tak plán asi, chtěla bych hrát svoji hru, protože s ní jako moc nic jiného asi hrát nemůžu, protože naopak jí vyhovuju, když bych hrála dlouhý výměny nebo vyčkávala, takže když mi bude fungovat servis, tak by to mohlo jít.